Tak čau lidi, tady Richie, vítám vás u dalšího videa. Dneska se zase společně podíváme na jeden z našich workshopů do Českých Budějovic. Musím ještě dojet pro kluky a potom vyrážíme na cestu. Takže vám přeju, abyste si užili video. Pokud se vám bude líbit, určitě tam hoďte like a mějte se hezky, přeju vám hezký den. Už se balí věci, musíme na něj udělat prank, chvilku to zabere času, ale možná ho vylekáme. Ta blbost. Já jsem příště, až jsem za ní nekoukal, jestli jsi v auky, já jsem vůbec neslyšel. No takže tady máme Honzu. Možná. A... Schválně můžete napsat, pro koho myslíte, že jeden ten? No a potom se zvedl, dal Krištofovi ještě jednou pěstí a utek. Ale to tam. Čau. Co to tam? No, tak už jsme tři. Zbývají nám poslední dva boxy. Jedeme. On zase lekl jak svině, Andy se lekl jak svině, a ty se lekl, nebo to si vidět. On se lekl jak svině. Tak bude se dál. Tak už vyrážíme, jsme už na přímý cestě do České Budějovice. Přímě, ještě budeme tak dvakrát odpočovat. Jsme na cestě do Českých Budějovic, vzadu se Mařas učí, je tam pěkně nepříjemný, protože zítra máme zkoušky trenérský a Mařasovi se to nechce učit, každopádně věřím tomu, že to dáme a už jsme tady všichni, to je hlavně jediné, co se vám chtěl říct. Užijte si video a... Vůbec ne. Pak auto. Honzo, flipjack. Flipjack? Musíš do 10 sekund skočit. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dobře. Koho nominuješ? Nominuju Wendy. Tak jo, nominuju Richieho a Mařase. Kala, nemůžu skočit, když mám tu nohu. Dobrý. Máš to tam? Lidi, já mám ničinko, a bylo to v pohodě, takže asi dobře. Dlouho jsme slibovali v Českých Budějovicích, že budeme skákat tam z toho balkónu. Všechny workshopy. Co jsme tady byli, jsme to slibovali a tak jdeme na to. No, už nám nic jiného nezbývá. Už se nemáme na co vymlouvat. Working while they finding temporary love. I made the sacrifices, praying that it's worth it. But I know it's gonna work, and I'ma get what I deserve until I'm gone. People gonna keep on talking about me. They don't understand the word.
30 tisíc lajků. Tak Richie tam toho stojí, skočí tam posadí. Tak jo, to beru. Everything I got, I just wanna see it be multiplied. But every day I think about the shit I take for granted. Too many people want my spot, they tryna make me panic. Nobody coming close to where I really wanna be. I'm busy working day and night, I never stop like Gary V. I'm coming for that MVP, aiming for that Hall of Fame. I don't mind if you don't like me, everyone gon' know my name. Mohl jsem dát po 10 vteřin, ale jako jsem unavenej, ale jako prostě jsem dobrý, no. Hej, tak jo, Richie. A few moments later. Takže gratulujem, potles. Yo. They say to be where your feet are. I just listen to the beat, try to restart. I just listen to the beat like it's your heart. So far, I can't seem to let down my own guard. Yeah, I'm offensive for a reason. Hiding all my demons, affected by the seasons. Sometimes I just feel like leaving. I'm sick of all these feelings, I'm sick of always dealing. Yeah, you say that I've changed, but you've changed. All this pain in my veins is from the things you say. Your state of mind never stays the same. You say you're fine, but you lie to me. Inside, you're dividing me. Yeah, we've got our highs and our lows. And when we're high, we're so close. But when we're low, I don't know. Yeah, don't wanna be someone different. Why can't you just be forgiven? And who I am, that's a given. Yeah. Time is lost to waste. To leave me under a better place. Then I need nothing more than life with you. And if I was the one to stay, would you still spend this time with me? And when I go, I want nothing else but you. Tak, právě nám skončil workshop, jsme tady ještě v Českých Budějovicích na náměstí a jdem si tady dát ještě jednu libou bagetu, kterou vám můžeme jenom doporučit, je tady jenom v Českých Budějovicích, nikde jsme jinde neměli. Miki nás jde zavíst, ty to totiž víš, ty Miki tady odsud totiž cítíš, tak jdeme, okay. Čuchni to tady. To je není. Kam tady bude, ty vole. Čum na to. Tak kde to je, Miki? Čmuchej! Tam jsem, pojď, pojď, pojď! No, že jsme blíz? Kámo! Já už to cítím taky. Máte tady bagety? A, pomáda? Jsi tady čmuchal, kámo. Ty vole, co tady? Jsi náš čmuchal? Pojď sem. Pojď, paníko. Ne, ne. Co máte epizod? Nazdar. Jaký to vyčmuchal? Pochval ho, pojď. Pochyl na to. Co mi řekl? Miki nás zve na bagetu. Počkej, Miki nás zve na bagetu? Uchrannem to. Já jsem nešťastný, že bude ta nejlepší bageta na světě. Tak jako to vám musím pochválit, že máte bagety úplně nejlepší. Tak poslouchej. Co máš, Miki? Kamo, můžu si koupit? Na TikTok, kamo. Tak lidi, tohle by bylo video z dnešního workshopu. Doufám, že jste si to užili. Kluci jsou tady už spokojení, mají své bagety. Máme rádi Český Budějovice, protože tady vždycky super, jsou tady super lidi, je tady super jídlo. Já mám svůj oblíbený čaj, to je všechno. Na naše workshopy se můžete přihlašovat na stránce www.freemovstream.cz. Jsou tam všechny workshopy do konce školního roku. Nechce se náma podívat, zaskákat. Musím blokou. Zatrénovám. A těšíme se na vás. To je všechno. Loučím s váma tým Freemove! Ten nejsilnější tým na českém internetu. To jsou.